Zdar lidi, zdravím vás Big Madrem a vítejte u nového dílu ze hry Narnie, letopis Narnie, Lepčarodnice a skříň a jdeme na misi Velká řeka. Souvisí to po jezeru a musím to natáčet znova, protože jsem si to video omylem asi odstranil, teď se mluvám, že vám nenechám kacet ještě. Tak. Necháme to asi takhle. Nechápu, kam se mi to video podělo. A tak to je fuk už. Tady ta mise není těžká. To se mi hodí do velké bitvy. Protože se mi to hodí do velké bitvy. Sbírám penízky, protože se mi v budoucnu budou hodit. Já jsem natáčel videa hned potom. Bohužel tohle video se mi někam ztratilo, nevím kam, asi jsem ho omylem vymazal. A musím to natočit znovu, tohle video. Jenom tuhle misi. A naštěstí a... No. No nic. Nějak, nic zajímavého. Měl bych sejmout to nahoře. Přece jen to nechci dlouho zdržovat. Ještě mě čekají dvě mise. Protože mě došla paměť na disku. A tak jsem musel začít uploadovat všechna ta videa. A právě teď jsem si všiml, že mi chybí jedno to, tak to dotočím teďka. Tak. Kde je Petr? Aha. Má dost. Dělej. No, dobře. Má oblíbená část, u které bylo pár failů. Nejde to přeskočit. Nejde. A další jízda. Počkat, já mám zapnutého Player 2, aha. Za to se omlouvám, zase se mi omylem zapl Player 2, dobré. To vysvětluje, proč to neuhýbá, no. Ale když byl zapnutý Player 2, tak mě se dařilo. Au. Au, au. Au. To bolí. Chtěl bych dělat kontrol. Jo. Že já chci ten štít. Ano. Au, a teď jsem se rozflákal. To je... No, k tomu se nechci vyjádřit. Projdu to trochu rychleji. Pokusím se co nejméně umřít. Teď doprava. Co si pamatuju, ano. Vlevo je totiž past. Tak. Já se nechci rozflákat, ale... Au. Au. Jde to nějak zpomalit. Tak, jedeme dál. Tady se vyhnou čutru. No ale kdybych se takhle furt točil, tak by se mi asi udělal špatně.
peníze se mi hodí na velkou bitvu. Na velkou bitvu jsem natáčel, jenže mi došla paměť teda na disku, takže... Kacenka a tady náš finální boss a u toho jsem si to úplně užíval. Ne v tamtom smyslu, ale... No. A teď mi docela nasralo, že došla ta paměť. Já pozbírám penízky. Počkat. Můžeš chvíli počkat. Tak. Tak. Nic. Vyhel. No, pojď. Pam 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 padel. Tady jsou srdce na životy, já to používat nebudu. Aspoň ne teď. Tak pojď. Tak je to úplně hračka, když to tak vezmu. Tak, tady vezme Lucinku, naposledy nás vyhýlí. Jak si všimnete, tak mám nové útoky, to všechno, to si koupím teď a mám toho všechno, protože, jak to říct, no, jak jsem říkal, že se mi to smazalo a já furt natáčel, takže omlouvám se, no, nechápu to, tak to natočím znova. A tak to nevadí. Au. No. Hrajem. No. Takže by tam měla jít Zuzka. Počkat, jde udělat? Ne, teď. Ne, tak nejde. Škoda. Použijem naši nejčastější útok. No, už. A všechny práci necháme na Petrovi. Zkusíme dát nějak k sobě. No. Tak, do něj seknem. No co? Já nevím. No a teď se mluvám, teď mě vyrušila segra. Takže... se velmi omluvám. Tak. Už zase si chtěla zahrát v mém videu. No, tady je ten boss. Ano, boss.
No, minulém, když jsem to natáčel, tak jsem ani jednou nepoužil to srdíčko a měl jsem to v plánu ho nepoužít. A musím říct, že jo, nepoužil jsem ho. No, ty parchante. No, ještě ne. A. Tak. Hnem. Zabije. Třeba mám docela chuť zahrát tu nad ním, ale nemám zrovna úplnou chuť si zahrát tady tu misi, protože jsem vážně nečekal, že najednou se mi někam vytratí tohle video. Ale tak jako jo. Musím uznat, že dneska mám docela chuť si zahrát, dokončit ji, už dnes. A možná, no, do uploadnutí asi už dneska nestihnu, ale všechny, ale aspoň už mám za sebou minimálně polovinu, takže to je super. A teď bych ho dal. Počká, teď už ho dám. Ne, nedám, to je parchant zdrhne. Vidíte, jak krásně to jde s tou zůzkou, úplně pohoda. Jo, tak ty naposledy vy, jo? Ježiši, jo, dobré. Tady je ten vlčí. Je tady on, tak si jo, že? Jo, je tu. Tak, pozabijeme tady ty. A teda musím říct, že v Narnii si s ním mohli dát víc práce tím, že on je spíš takový tmavší než světlejší, takže... Au. Nasrát. Ježiš. Jo, ej, tak to byly killy. No, to jsou, já to teďka nejčastěji používám, ten nový dráp. Zaprvé je to PS nějak něco, takže já používám. Tohle, a vás tu je nějak nekonečno. A dávám to úplně v pohodě, takže... Jsem stypáč, bych tady něco svelil. Spíš jenom tam a na to, že jsem to natáčel poprvé, tak jsem to na té řece svelil asi minimálně pětkrát. Tady teď jsem to svelil asi tak jenom jednou, dvakrát, když nepočítám, že se mi tam připojil ten hráč. Tak. Pojďte všichni ke mně. Všichni ke mně, tak všichni, tak. No, to je nadera, to je strašná nadera, jak on vezme a tady ho zabijeme. Petře, očisti si meč. Povstaň, sire Petře Vlkovíče, rytíři Narnie. No, takže to by bylo pro dnešek vše. Takže ještě jednou se mluvám, že jsem ten díl neměl, ale to vy asi nevíte. Nemáme 4 sošky do bitvy, takže nemáme tolik, kolik jsem měl předtím. Stejně mi došla paměť. Mám nové kouzla, takže... A velmi dobré, vidíte, minule jsem měl něco horšího. No. Mám 126, pak až budu mít 150, tak naberu to, ten úder štítem, to je taky dost silná zbraň, to až budu v tom zase natáčet tu velkou bitvu. A to je asi tak všechno. Ochranný štít, no, tak to nebudu mít asi. A to trojité polknutí a ochranný štít.
ale to se zase bude hodit do bitvy proti černé čarodějnici. No, tak změna plánu, já koupím tohle. Tohle. No, no, dobré. No, takže pokud se vám video líbilo, tak určitě budu dát za like. Pište komenty, pokud se vám líbí můj kanál, nebo i jiné videí, která uvidíte v popisku videa. Taky uvidíte mou facebookovou stránku, kde si mě můžete přidat a můžeme si spolu psát, nebo na mém profilu uvidíte různá nová videa, stará videa, série videí, odkaz na YouTube a takové blbosti. Vidíte, už to mám odemčené. No, takže taky bych byl rád teda i za odběr, pokud mě teda chcete podpořit a příště se uvidíme ve velké bitvě, tak si zatím mějte a zdar.